už se bude bludit. Na telefonu nebo nějakou video z nějaký rychlejší jízdy, něco, co se dá dát, co se dalo dát. Myslíš tady ze závodu? No. Já ne, určitě. Nebo jsi nevíš u někoho. To máš okem. Něco s okem? No, máš něco s okem. Nevím. No, máš ho hrozně červený. Jako obě nebo jedno? Jenom jedno, víc. Od kontaktních čoček asi to drážně. No, ale tak dost. To mývám někdy asi, ale neuvědomuji si to. Vypadá skoro jak zánět spojivek. Ale je pravda, že já jsem, jak jsem dal nějakou tu chřipku, tak jsem měl jako spalky docela. A teďka ty kontaktní čočky nejsou žádná to výhra. A který, pravý? Jo. Tak dík. Já jsem mu brýle poza vodě. Jo. Já sice nemám hlavečky rád brýle. Poslední rotaci a je příliš čas.